Zdarec lidi, já vás tady vítám u druhého dílu z dvojkový mafie, ale teď musím najít ten telefon. A proč mi přijde, že zvoním tady někde? Jo, tady je. Joe v palác potěšení, u telefonu Vítom. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ním mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito. Hodně štěstí, mi jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. Tak jo, musím poslouchat maminku samozřejmě. Já si tady vezmu nějaký oblek teda. Ježišmaria. Vezmu si mafiánský oblek tady nějakej. Proč mám brejle? Vezmu si jiný oblek, tenhle se mi nelíbí. Vezmu si bundu. Každopádně dámy a pánové, koukal jsem, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr. Takže pokud u mě ten odběr nemáte, tak ho tam dejte, vás to vůbec nic nestojí a mě tím mega pomůžete, dámy a pánové. No já jdu ven. Jo, zrovna teď venku musí začít hrát rozhlas, jo. A já ho musím mít přímo pod oknem. Děláš si srandu, teď tady musím 10 minut čekat, než to přestane hrát, jo. Kámože, normálně moravanka. Proč, sakra, já? No, dobrý, už jsem si vyslechl hlášení místního rozhlasu, dámy a pánové, já si jdu vybrat auto. Hele, pozor, my tady máme víc... Oho, pozor, tady jsou mě... Oho, troty! Dámy a pánové, já už vím, co si vemu. Tady je takových krásných aut, že si vezmu Hotroda. Já vím, že jsem posledně říkal, že stáhnu definitivku a tohle definitivka není. Je to ještě furt klasická mafie, nebo jakoby klasická dvojková mafie, není to definitivka. Protože já jsem na to úplně zapomněl a řešil jsem tady hromadu jiných věcí a zapomněl jsem si ji dát, jakože stahovat, hlavně že ji na Steamu mám, ale zapomněl jsem si ji dát instalovat, takže teď jakmile to dotočím, tak ji automaticky dám stahovat, abych na příště už ji měl staženou a mohl jsem točit tu definitivní edici. Takže příště už ji budu mít, určitě. Ježíš, že ta matka furt musí vysírat s tím páprdou, tyjo, že musím jet za tím páprdou do těch doků. A normálně bych tam vůbec nejezdil. Normálně bych řekl, že si najdu jinou práci, že jako tohle fakt dělat nebudu. Mámo, já nechci být nějaká ovce ve ovčíně, já chci být mafián, nech mě bejt. Hele, my už se pomalu blížíme do toho přístavu, nebo je to přístav, že ano? Ale nejde si to tady někudy zkrátit, jakože bych to tady vzal, jde si to tady zkrátit, podívej, hele, to nebudu objíždět. Pak jsem nějaká jitrnice, abych to objížděl. Ale ten Hotrod je bomba. Se vyplatilo. Já jsem byl zvyklý na to, že jsem měl vždycky v garáži jenom tu Jeffersonku, co jsem si ukradl. A tohle je úplně bomba, tak já jdu za tím páprdou. Dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Jo, ok, takže asi mluvit nebude, já jsem radši byl ticho, protože jsem nevěděl, jestli něco bude říkat nebo ne. Musím tady teda nejdřív přenosit ty bedny a pak se tady budu fajtit s těma dlení mandama. Tuhle hromadu beden tamhle do nákladňáku. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ti to netrvá celý den.
Dobře teda, tak já jdu odnosit nějaký bedny. Vůbec teda netuším, kolik jich mám vodní. Stále mám takový pocit, že stačí tam dát jenom jedna. A on mi otevře vrata. To otevírá nebo ještě ne? A už to otevírá, paráda. Takže jdu ven, paráda. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele. Nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Ono se mu jaksi nezdá to, že makám s Joem, jo? Tak fajn. Takže jdeme znova za Derekem. Za páprdou Derekem. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský, všechny jsou stejný, co Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se sflákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečnej hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se správně vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořskýho vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak padej. No, tak já tady jdu vydírat ty chudáky žebráky. Tak, tady je první. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do hajzlu, než ti jednu natáhnu. Tak jo, dobře, fajn. Musíme takhle. Po dobrým to nepůjde. Tady máš ty prachy. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Aha. To šlo celkem jednoduše. Tak, další. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík.
Další nám zaplatil v pohodě. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Zabij tu svini! Dobře, tak tady už nás čeká tenhle ten trošku naštvaný. Jo, teď jsem si neuvědomil jednu věc. Já jsem málem byl rasista. A musím mu pořádně rozbít tu jeho hubu. Hezky. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? A jak se rozutekli, očividně nikdo s tím další problém nemá. No i když já kdybych tohle viděl, tak bych s tím taky problém neměl. Okamžitě bych zaplatil, kámo. Musím okamžitě zase zpátky za Derekem. Dát mu ty prachy a on mi dá zase podíl. Paráda. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Dobře, takže musím za Joem k Freddymu. A nejvíc se mi líbilo to, jak tam seděl ten Frank, nebo jak on se jmenuje. Úplně, jo, jasně, Derek. Úplně mu to je úplně jedno, co říká, ale jo, jasně, Derek. Oh, teď už jsem si to naboural. Takže počkej, kam jedeme? Za tím Joem teda, úplně jako prvně. Není tady nějaká zkratka. Tady zkratka. Oh, ten hotrot nějak driftuje v tom zimním počasí. Ne. Oh, ne, nejsem si jistý, jestli ten hotrot byl nejlepší nápad si ho brát tady na to, když ten hotrot jaksi vůbec nejede, nebo nejede. On jede, ale jede až moc rychle. A právě proto, jaký má výkon, tak to furt jenom hrabe a klouže. Na jednu stranu je to dobrý, protože máme tak nějak jakoby drift káru, ale na druhou stranu je to velká nevýhoda. Jo, hotrodem po Empire Bay, to je masakr. Jsem normálně frajer v hotrodu, tyjo. Největší frajer v hotrodu na Empire Bay. A co by se stalo, kdyby jsem ten režim jízdy dal z normálu na simulaci? Asi bych to zkusil, ale dámy a pánové, já to zkusím přepnout, ten režim jízdy. Takže, mám simulaci. Yeah! To klouže ještě víc. Yeah, ale tak to je bomba. To je jak kdybych zapnul drift mod. Jo, jenomže teď to auto nebude vůbec brzdit pro změnu. Jo, Tokyo Drift v Hot Rodu. Jo, tak pojď, baby. Oh, a už jsem ho naboural. Tak, dobře, režim jízdy jako simulace není pro mě asi úplně ten nejlepší. Dám si tam zase zpátky normální. Ne, dobře, ono možná, kdyby jsem jako řídil nějakým stylem trošku normálně, jak by to bylo v pohodě.
Nesmím řídit jenom jako jitrnice. Ale mně se to líbí. A ty tady zaparkovat? Když počkej. Nebudeme teďka prodávat ty lístky na benzín? Tady by se mi docela hodilo zaparkovat před tím barem, ale já se musím nejdřív odsaď vyhravat. Já vím, že to vypadá, že to skoro dělám na schvál, dámy a pánové, ale já odsaď chci jenom vyjet. Dobře, ten režim jízdy si dávám zpátky, tohle to se mi vůbec nelíbí. Ta simulace je moc OP na ten hot rod, nebo obráceně, ten hot rod je moc OP na tu simulaci, tak je to správně. Zbytečně bych si ničil auto, no a já jdu dovnitř. Jo, počkej, takhle se sem leze, ale kde seděl ten Joe? Tady není. Možná po schodech nahoru? Hej, kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej. Mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín. Mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě. Jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anjelo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Tak, dobře, jedeme pro Mary, aby nám prozradila teda kde, co a jak. Měj se, kamaráde. Jediný, co si pamatuju, je, že se tam nějako dali ty policajti sundat jakoby nějak tiše, ale už nevím, čím se to dělalo. Doufám, že mi tam zase nápověda pomůže. Každopádně vypnul jsem tu simulaci té jízdy, protože je to hrozný. Tady radši takhle budu jezdit s tím hot rodem trochu jako prase. Budu doufat, že si mě policajti nevšimnou a všechno bude v pohodě. Každopádně jedeme pro tu Marii nejdřív. Dobře. Já mám problém ten hot rod řídit, ale i tak. Jako je sice fajn, že to auto je hodně rychlý, ale já mám problém s tím ho ukočírovat. Počkej, tady někde byla ta... Ne, to není ono. Tady to je. Pardon. Hele, já si to zaparkuju tady takhle. Doufám, že mi nikdo nevyčoří kastlík, že mi nikdo nevluchtuje auto. A tady bydlí Marie. Jo, co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. Fajn, takže ještě odvezeme teda do té nemocnice, nebo k nemocnici. Ono to je jedno. Hej, to je zase jak v Mafii jednice. Jel jsem k nemocnici, ne do nemocnice. Počkej,
Když s tou ženskou nabourám, bude taky hlásit nějaký takovýhle hlášky. Ale počkej, já to hraju na střední obtížnost. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. No fajn. Takže v noci je tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Zadní dveře jsou v noci otevřený? No, ale okno do sklepa většinou je, tak vy se dostanete dovnitř. Budeme hledat sejf, co? Jo, jak to víte? Jen jsem si typla, jo, hodný patře. Stejně tak ředitelova kancelář má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. A dávejte si pozor, v noci jsou tam lídači. Jak hned Borka ví, že budu hledat safety, jo? I když ona jako to by došlo asi úplně každému. Ale jo, to je fakt kousek, protože nemocnice je tady a ta budova, kam polezeme, je tady ta administrativní, nebo co to je? Že já tady vyhodím tu Marii. Tak mě vysaďte tady u nemocnice. Úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slezení. Jo, tak díky za slezení teda jako. Tebe už jsem bez naposledy. Za ten tón. Fuchtla jedna. Jedinou její výhodou je to, že mi propálila to místo, kde co a jak. Ale já si toho hotrada zaparkuju tady asi takhle. A jdeme tam. Vlezeme tam, tady přelezeme tu bránu. Tady jsme se tam krásně dostali. Tady ještě zbraň vlastně tahat vůbec nemusím, takže si nechám pěkně zalezlou. Hele, mezerníkem to přelezu. Jak říkám, tyjo, ještě, že tady mám ty nápovědy, protože bez těch nápověd bych byl úplně nahranej. Jo, C-čkem se přikrčím a pohybuju se tiše, výborně, to je další věc, co se mi hodí. Tady prolezu dovnitř do toho okna, na ty hajzliky. A zůstaň skrytý, jsou tady stráže, jasně, že budu skrytej, neboj se. Tady někde byly schody nahoru. Jo, uvěřím tomu, až to uvidím. A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na obchůzku. Tak táhni. Tak, ty běž na obchůzku. Já už vím, jak ho zabít. Já už vím, jak ho tiše sundat. Já doufám, že teda nejde dolů. Ne, nejde dolů, je nahoře. Super. Takže teď se mu musím dostat za záda, jakmile se mu dostanu za záda, tak tady je kancelář ředitele, klíče by tady měly být. Paráda, můžu ho odtáhnout, no tak to je super. Počkej, já potřebuji ale otevřít dveře. No dobře, tak nepotřebuji otevřít dveře. Já zkusím nejdřív najít tamhle, nebo dostat se dozad tamhle z tomu. Máš nějaký plány na víkend? Jo, budu odpočívat a čumět na televizi. Cože, ty jsi koupil televizi? On si koupil televizi, tak... Na to... Oh, a teď doufám, že jsem se nepropálil. Ne, nepropálil, dobrý, je to v pohodě, nevědí o mě stále. Stále jsem krytý, stále jsem v klidu. Já se zkusím teda dostat dozad ještě tamhle tomu poslednímu. Pak dojdu vypnout jakože pojistky sejfů. Nice. Další je krásně dole. Tak teď kudy se šlo k tomu sejfu, nebo jakoby vím, ale netuším přesně dveře. Takže budu trošku hledat chvíli. A to nevadí, to nevadí. Byl modrý. Jo, to by mohlo být ono, nebo ne, k tomu sejfu, chápeš, já potřebuju. A tady někde musí být takovej červený čudlík. Kde se to jako vypíná ten alarm, jo, ale já vůbec nevím, kde to je. Kdyby tady, no jo, už to mám.
Tak, poplašný systém alarmu, nebo poplašný systém sejfu jsem teda jako slušně deaktivoval. A našel jsem to celkem rychle, vůbec skoro jsem tady nebloudil. I když vlastně tady nebylo ani kam jinam jako dál jít. No počkej, já už tady vlastně vůbec nemusím chodit potichu, já tady můžu normálně běhat. Alarmy a všechno je vypnutý, takže teď si dojdu akorát pro ten klíč tady. Kde jsou klíče? Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Takže klíče máme a jdeme pro lístky. A ty by měly být tady v té místnosti a tady bychom měli páčit zámek, pokud se nepletu. Jo, tady páčíme zámek, ano. Správně. Výborně, já jsme u sejfu, teď vezmu ty lístky. A pojedeme zase zpátky za tím Freddym, nebo ne Freddym, ale za tím Joem k tomu Freddymu, tak. Že to tady musím vybrat, už mám u sebe a můžu běžet. A teď kudy dolů, tudy dolů, jo, jdu dobře, to v pohodě. Ráno je tady takzvaně čeká překvápko, policajti spinkaj. A někdo to tady vybílil, a nikdo nic neví. Tak, tady jsou ty hajzlíky, super, a můžu jít zase oknem zpátky ven. No bylo dobrý, jakoby vůbec se nestřílelo, prošlo mi to úplně přesně tak, jak jsem chtěl. Krásně jsem si tam tiše sundal policajty. Teď už můžu jít zase ven. No to je paráda, máme to krásně za sebou. A teď už vlastně jenom rozvíjí ty lísky na benzín, po těch benzínkách. A docela výhodou je, že mám hot roda, takže by to mělo jít rychlejc a líp. Nebo nevím, jestli to půjde vyloženě líp, jo, protože asi to vypadá, že ten hot rod má letní gumy. Ale každopádně díky tomu hot rodu bychom měli jezdit minimálně rychlejc. Otázkou zní, jestli se nám to vyplatí. Anebo jestli se nám to vymstí. Ne, počkej, zpátky k Freddymu, kam jedu. No, hele, ale tady docela už dávám driftovačky. Je, hele, už jsme u Freddyho, super. Tady zaparkuju. A jdu tam. Jdu dát Henrymu ty lístky, jdu ukázat, že jsem frajer, že jsem to zandal. Že oni jsou nahoře. Na skladanou. No, jak to dopadlo? Pohoda, ráno je čeká překvapení. To je dobře, vidím, že si Joe umí vybírat kamarády. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. OK, takže my se na čas musíme rozvíst lísky na benzín a musíme to stihnout do půlnoci. Takže čas máme omezený, proto bychom měli pospíchat. A já teďka přemýšlím, jak to udělat, na kterou benzínku jet jako první. A počkej, já se podívám na mapu. Ne, nepodívám, tady není. Tady je mapa, aha, výborně. Počkej, jak bychom mohli jet? Kolik musíme? 6 benzínek, že jo, asi nejspíš.
Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, že by. Jako první pojedu sem, to jako určitě. Tak. Takže na první benzínku musím na tuhle. Bacha na policajty, já tě nenabourám, to je to poslední, co bych teďka chtěl udělat. Jo, ale ten čas ubejvá sakra rychle. Já myslel, že jako ten čas ubejvá pomalejc, ale na to máme fakt jako málo času. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak sem s tím. Takže první kýlečko máme. Teď pojedu sem. Jo, 6 benzínek musím, takže teď už jenom 5. No já doufám, že mi ten hot rod spíš pomůže. Zatím si nejsem jistý, jestli ten hot rod byla dobrá volba. Jestli jsem se neměl rozhodnout pro jiný auto. Ale to by mohlo být, hele, už jsem na druhý benzínce. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou, prosím peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. A to byla druhá, teď ještě 4. Takže jedeme na další, honem rychle. Ale teď už se mi začíná jako potit docela zadek, dáme pánové, já už jako si nejsem docela jistý, jestli... Už si nejsem tak úplně jistý, jestli to dáme. Ježišmarja! Ty NPCčka jsou takový košťata. Na to teď jako tady opravdu nemám čas se tady s nimi jako bourat, dohadovat a tak dále. Já prostě musím jet, musím rozvážet disky na benzín, takže mi nevyjíždějte do cesty, nemám na to čas. Krásný. Uhni. Sakra, oni se mi tady akorát pletou. Ne, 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 netají mě tam. Hezky pěkně, dobrý zvouček tady pod tunelem, nebo pod mostem, nebo kde jsem to byl. Dobrý pod tunelem. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak sem s tím. Další lístky na benzín máme prodaný, tady si označím další benzínku a jedu rychle tam. No, když to budu brát podle benzínek, tak polovinu máme za sebou a zbývá nám více jak polovina času. To znamená, že bychom to měli stihnout. A když to budu brát podle toho, jak vidím, že ty benzínky jsou daleko od sebe, ty zbylý, tak mám takový pocit, že to bude jen tak tak. Budu na to muset trochu šlápnout a nezabít se přitom. Tady je naštěstí rovinka, takže by to mělo jít samo! Boha! Ty NPCčka jsou fakt takový jitrnice, že to svět neviděl. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. To by mělo být. Aha, takže mi zbývají dvě benzínky, takže teda pojedu teďka sem. To bych měl stihnout, ale taky zároveň mi docela slušně dochází benzín. No to nevadí, když tak si... Doprd, kinka dubovýho! To musím rychle opravit, abych mohl pokračovat. Ale jo, zbývají mi poslední dvě. To bych mohl stihnout, když teda to auto nikde nerozsekám a pojedu tak, jak mám. Ty policajti si mě vůbec nevšimli. Já vím, že polovina času už uplynula, to jako mě nemusíte upozorňovat.
Toho jsem si všiml jako i bez vás, že ten čas utíká velmi rychle. Proto se jako snažím se tam dostat co nejrychleji. A modlím se, jak to vyjde. Já vím, že mi dochází palivo, naštěstí jedu na benzínku, takže si můžu hnedka natankovat. Co myslíte, dámy a pánové, vystačí mi ten benzín ještě na tu jednu další poslední benzínku, anebo to mám risknout a natankovat si tady? Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně, kde jste je sehnal? I když já to radši ani nechci vědět. Chytrej chlap, tak jo. Dejte mi peníze. Jo, doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude, když o tom budete držet hubu. Aha, dobře, dobře, takže musím rychle natankovat. Můžu pomoct? Plnou nádrž, prosím. Jasně. Jo ne, ono to tankování bude trvat týden. Omlouvám se za ty ceny, ale benzín jde furt nahoru. Časy jsou zlý, víte? Ne, dobrý, naštěstí to jako přibývá docela rychle ten benzín, takže pohra už máme natankováno, můžeme jet pomalu. Můžu pro vás udělat ještě něco? Děkuji. Rád jsem vás viděl. Hotrod mám rozmydlený na kedr. Naštěstí mám zvládnout jednu benzínku, nebo jednu cestu na benzínku. Bávám se, že to bude poslední cesta, kterou ten hotrod dá. Tak, zbytečně nevybejtit policajty. Jen ať si mě nevšímají, ať mě nechají bejt. Ale ta časomíra je docela stresující, jako. Ale do poslední chvíle nevíte, jestli to stihnete nebo ne. I když tím, že mám hotrod a teď pojedu po rovince, tak mám takový pocit, že to stíhám. Mít tu Jeffersonku, tak jako asi se docela bojím, jestli to stihnu nebo ne. Ale tím, že jedu hotrodem, tak jako obavy moc nemám. Vím, že to stihnu. Hele, tunelu jsem projel, to znamená, že benzínku mám teďka tady vlevo. A fakt mám takovýho tucha, že kdyby jsem měl Jeffersonku, tak to stíhám jen tak. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Fajn, to byla poslední. Aspoň nějaký prachy se dostal. Měl bych se vrátit k Joe. Vrátit se k Joe, jo? Dobře, jedeme k Joe. A teď jsem chtěl říct, že by se mi hodil waypoint na mapě, aby jsem viděl, kudy mám jet. A naštěstí se tam ukázal, takže to mě zachránilo. Ne. Ej, kdo mi dal řidičák? Nikdo. No to je právě na tomto úžasný. Nemám řidičák. Jo, drifta, pojď. Dobře, to nebyl úplně drift, jak jsem si představoval. Možná, že kdybych měl zapnutý ten druhý tu simulaci jízdy, takže by to jako vyšlo, ale jehle, policajti. A těm bych mohl jet. Oni si mě nevšímají? Co? Proč? Jeden pádný důvod, proč jako se ty policajti za mnou nerozblikali, halo? Může mi to někdo jako vysvětlit tohle z toho, co se teďka stalo? To nějako nepobírám. Já jsem totiž myslel, že když kolem nich projedu rychlejc, tak se rozblikají a pojedou za mnou, protože jsem překročil rychlost a očividně ne. Si vědí, že nemám řidičák, tak mě nechávají bejt. A nevědí, co... A stejně nemají, co by mi sebrali. Tak, zkratka. Červená je taky zkratka. Fakt, ty policajti si mě ale vůbec nevšímají, hej. Ne, příště už budeme hrát definitivku, dámy a pánové. Jakože Mafii dvojku definitivku, ne Mafii jakože normální definitivku. Tak to tady zaparkuju a opravím si to auto rovnou. Když to zase bude peněze za opravu. Ani ne? Tak to je dobrý. To
to je úplně v pohodě, to jsem to čekal daleko horší, já jsem čekal třeba 300-400 dolarů za opravu. To je 175 na to, že je to auto úplně na kedr, tak to je daleko, tak to je úplně v pohodě. A my jdeme teďka k Joevi, tam se vyspíme. Pak uvidíme, co nás čeká dál, dáma pánové, no. Okay, ještě si musím vzít nějaký jídlo z ledničky. Ten tady to nádobí prostě snad bude mít celou dobu, tyjo. Já se tady teda jakože doplním si životy. Tak, tady zase umeju nádobí. No a to by bylo z tohle dílu všechno, dámy a pánové, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam hodit like, popřípadě komentář, nebo odběr, kdo nemáte. No a já se na vás budu dít nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.